Lightbeats je žonglování s interaktivní projekcí. Pomocí webkamery a notebooku sledujeme svítící žonglérské míčky. Na základě těchto dat můžeme promítat jejich pohyb na plátno. Veškeré vybavení je levné a snadno dostupné. Kamera snímá míčky rychlostí 75 snímků za sekundu a tudíž systém bezpečně zvládne sledovat žonglování s 5 míčky naráz, potenciálně i více. Pro naše účely jsme webkameru vybavili infrafiltrem a do míčku zabudovali infradiody. Díky tomu nedochází ke vzájemnému rušení mezi světlem z projektoru a svítících míčků a projekce může běžet přímo přes žongléra. Projekt je vyvíjen ve spolupráci s FAMU, VŠUP, Institutu Intermédií a Gymnázia Jana Keplera jako nekomerční a sdílený pod licencí Creative Commons. Vizualizaci je možné upravit pro účely libovolného divadelního představení či umělecké instalace. Kromě videa je možné generovat i audiovýstup či řídit fyzická zařízení, jako třeba tiskárnu, kvadroptéru nebo robotickou ruku. Další podrobnosti jsou dostupné na webu www.lightbeats.cz, kde najdete i termíny představení pro veřejnost.